Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska míříme do Litoměřic, nebo mířím do Litoměřic a ukážu vám jednu takovou věc, na kterou jsem čekal poměrně dlouho, takže doufám, že budete z toho stejně překvapení a stejně nadšený jako já. Tady ta budova, tak v té budově mám ateliér. Před potokový výtah, ale to nevadí, ježišmarja. Jedem do dvojky. Ježišmarja. Tady nějaká úplně tma. Ty vole, jak to tady kurva funguje, tady zásnuto, ty vole. Tady nejsou žádný vole, světla nebo co. Píči. Každopádně, byl to předtím ateliér, to jste si asi všimli, takže já jdu pro klíčky. Tak dovolte mi vás přivítat do svého ateliéru. Jak si můžete všimnout, tak už ten ateliér je vlastně připravený. Je to kvůli tomu, že předchozí vlastně majitelka tak byla fotografka. Jinak všechny tyhle věci tak se používaly. Jo, všechno tohle to není nový, to je použitý. Je to nejlepší vlastně způsob, jak ušetřit prachy. A hlavně ta fotografka mi to fakt nechala, Zděňka mi to nechala za strašně jako krásný prachy. Fakt jako za ty vole, za pár šupů. Jo, takže úplně super. Mám tady věci, ty vole, na všechno a jsem za to strašně rád, že tady mám fakt úplně všechno. Takže hurá do práce, já jdu teď dneska jenom měřit, jdu se kouknout, jak co tady funguje, co všechno tady vlastně mám. Pak si pojedu pro likvid a pojedu domů do práce zase dál a uvidíme. Jinak výhled bych řekl, že tu je jako pěkný. Reálně je to tu nádherný, akorát dole je dost rušná ulice, ale to nevadí. Tamhle už začíná vlastně náměstí, vlastně cesta na náměstí, tudy se jde takhle na náměstí pak už. Takže ale myslím si, ty vole, že úplná parádička, jako výhled na město, paráda, úplně super. Jinak tady už jsem rozdělal ty pozadí, některý stojí za prd, některý jsou lepší. Tamhle jsem koukal, že tam je normálně Octabox, takže super, tady mám druhej, akorát na to musím koupit ještě voštinu, ale na to voština úplně takhle dát nejde, takže já musím tohle strhnout a koupit na to přímo difuzér s voštinou už, což si myslím, že určitě budou mít tahle firma, protože není úplně strašná, co jsem tak koukal. Nicméně, tady tak jsem si vypsal rozměry toho ateliéru, je to nějakých 30 metrů, bajbočko, 30 metrů čtverečních. Tady je všechno, co potřebuju. To je jenom jedna strana, musím otočit, počkejte. Jo, a tady je také druhá strana, jo, takže prostě toho je 3 prdele, prostě to, co jako budu potřebovat. Ale to nejzákladnější, co tady budu muset udělat, tak je samozřejmě botník, věšák, protože když přijdou pak ty lidi, tak aby měli kam si odložit ten gauč, tak přesunu tamhle sem. Tady tak já udělám ten bar, jak jsem říkal, takže bar musím ještě zadělat veškeré tyhle díry, které tady jsou všude ve zdích. A sem přijde logo. Sem přijde moje logo a bar, gauč, tady někde botník a ten věšák, aby to tady nějak bylo. Samozřejmě úklid všeho, přesunování všeho, aby to tady nějak vypadalo, když to teda spustím, aby to mělo nějakou štábní kulturu. Nakonec jsem se rozhodl, změna, že to tady trošku aspoň poupravím, abych to mohl nějak pak příště zase tomu dát další tvar, protože mám ještě 2 hoďky, než mi jde vlak, tak to dám dohromady tady aspoň trošku nějak, něco tady posunu
abych to zase na příště neměl tolika, takže jo, takže tak. Takže nakonec to dopadlo takhle, ale vám to ukážu. Přesunul jsem gauč sem, to samý ten stůl. Tyhle ty pozadí jsem sroloval, dal jsem je sem. Tady to jsem sroloval, jak jsem říká, lino. A tohle to mě čeká příště. Tady tak dám pak příště, jestli se to povede koupit teda, tak dám ten bar a chci sem koupit záclony. A jediný, co teda ještě musím vyřešit, tak je tyhle ty hnusné díry v těch zdích, ale to se vyřeší snadno. Tady jsem sem naházel ty věci, které tady byly, ty budu určitě používat, je nebudu vyhazovat. Tady ty věci, nevím, něco z toho si nechám, ale většina asi poputuje někam pryč. Tady to, no jak co, jako narozeniny hodlám fotit, ale nevím, jestli mi to nepřijde moc takový už, no. Uvidíme. Pozadí jsem sroloval, napojil jsem tady hada, ještě, naskládal jsem si to všechno sem. Zjistil jsem, že tady je suchý zip, takže se můžu dokoupit voštinu na tohle ne, což mě mrzí, protože tohle vypadá možná líp, tohle světlo. Ale uvidíme. Tady na tohle koupím voštinu, přinesu nějaký ještě vybavení z domova, co mám doma. Vím, že tam mám stativ, mám tam ještě blesk. Takže to určitě přinesu sem. Nafotím si určitě pak nějaký fotky jako pro sebe, co se týče toho podnikání, abych to nějak otevřel. Tak uvidíme. Snad to bude fajn. Tak se zatím mějte. Už jsem unavený docela a ještě mi čeká práce. Tak se zatím mějte a uvidíme se zase někdy příště. Čau.